Ahoj, vítám z pokračování ze série Předseda pohraničí a mapy Pavlíkov. Dneska co? Vidíte, kukurice už zrostla. Seno je posklizený, takže máme splněno. Já odvážím doplňování osiva, který teda funguje úplně šileně, jak jste viděli na konci minulé epizody. Nemohl jsem najít pořádně ten správný spot na to, abych to zasadil nebo naplnil. Nakonec jsem s nervama koupil i jeden pytel v obchodě a jenom jsem si tam jezdil doplňovat. Našel jsem pak znova ten bod, ale asi budu muset pořídit jiný, tenhle dopravník. Měl jsem v Honzíkovec takový pěkný, který měl i vyklopný rameno, budu se muset podívat. Nebo jestli máte, klidně pošlete. Další věc, co mi pošlete? Nějaký dobrý auto, nevím jestli by to stačila i liaska s nějakým válníkem. Nebo jiný auto s plošinou plus ruka plus nějaký záchytný pazmek, hák na to, abych mohl plnit misa. Protože my jsme se na to minule dívali, nebo kdysi, je tady plno misí na přepravu. Jo, přeprav, ale potřebuju mít auto s hydraulickou rukou, abych si to naložil. Nechci používat autoloader. Je mi to takový divný, nevím jestli by to i šlo tím autoloadrem, protože to nejsou klasické palety. Takže jestli máte něco takového, šipsem s tím. Já tohle někam zaparkuju, kde mi to nebude zavazet. A jediná mise, která tady je, pro mě teďka reálná, protože nechci kupat hnojivo, je kultivace. Tak to necháme tady. A já tu kultivaci asi udělám osobně. Takže dneska budeme kultivovat. Nebudu na to používat jiný stroje. Nádhera. A je to pole číslo 10. Pak ještě skočíme na bioplinku. Ať vidíte, kolik toho máme, jak to mám slisovaný. A podobně a podobně. Doufám, že mi tam zakázka nezmizela. A doufám, jo, je tady zadní brána. Jupi je. Tak, už to tady krásně se zazelenalo, už to není takový holý, ty stromy, jako na jaro. Takže se mi tu konečně i líbí ta mapa, jako takhle. Ono každá mapa je smutná, když tam nejsou ty zelený stromy a teďka. OK, sorry, já jsem odbočku. Máme 6 hodin ráno, takže ideální čas začít pracovat, ať stihneme co nejvíc. Tak tohle by mělo být pole číslo 10. Má tu nějaký nájezd, nebo tam na hulváta prostě najede. Přes křoví. Vypadá, že to je tady pěkný kulový, jo? Ne, je tady nájezd. Super. Každopádně, tady jsou ty mise, přeprava, obdělávání, tohle budeme dělat my. Hnojení. Musíme rozvinout ty zvířata, aby jsme měli močku, nebo mrvu. Což, nechám teda na vás. Jestli prasata nebo brambory, prasata nebo krávy. Z kráv budeme mít hned nějaké mlíko, z prasat budu muset postavit nějakého řezníka, co jsou spíš výdaje než příjmy. A ovce jsem říkal, že bychom mohli nakoupit taky asi příště, takže bychom tak zkusili v příští epizodě se pověnovat tím zvířatům plus přepravě, pokud mi pošlete nějaký pěkný auto s rukou na Discord s bazmekem, kterým to zvednu. Na to begáčko. Vidíte, hezky slisováno. Máme tady toho 690 tisíc. Já to zavřu. A už to kvasí. Máme tady tu druhou, jo. Potom prázdnou, kterou můžeme plnit řezánkou z té kukuřice. Plus třeba další trávou. Protože jsem říkal, že se tady chci primárně zkusit věnovat tomu begáčku. Nastaví potom nějak přes autodrive
teda kurz play na kládku a bude to vozit sem, předpokládám, kde to bude prodávat. A když jsme u toho, měl bych tu možná, jestli jsem se ho aktivoval, odlupka, silo display, je tady. Nevím, jak to funguje, ale já bych to chtěl možná, hele, podáme tam ten větší. Jo, mám ho daný přesně na kolmo. A co nám to ukazuje? Když tak ho neprodáme, jo? Digestát. Aha. Ale to uvidím i tam. Ne, tady mám tohle digestát, by měl být tady. Někde. Se podle mě nakládá. Digestát se dá taky využít na hnojení, že jo? Úroveň naplnění Erko. Druh plodin digestát. Diffuse select. Silo 1. To je digestát, select range 50, dáme 70, ne, takže tady nejde na ty silážní jámy, proto jsem to tady chtěl. Jo, abych tady viděl, kolik mám silážní jámě, každopádně na družstvě to využiju sila. Já jsem neodmazal ještě ty plodiny, sakra, vidíte na to? Já zkusím jednu věc. Esko. Ne, tak toto prodáme. Moje garáž. Bam, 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 bam. Kukuřicu jsem na ní nestihl. Za 38 jenom, super. Ještě tak to dám pak k tomu našemu silu. Tak tady to nefunguje, jak jsem si představoval. No každopádně jdeme na to. Ještě bych tu zakázku mohl přijmout. Zakázky, obdělávání, přijmout. Je to za prd peněz, ale... Lepší jak dráte do oka. Ano, kultivuju. Jak se říkal, to silo jsem doufal, že mi to bude ukazovat i v silážní jama, nefunguje to. Takže za mě zbytečný, uvidíme, kde se nám bude zobrazovat stav toho digestátu. A podle toho bychom případně si tam dali jenom to dvojité silo, za těch pár tisíc, abych to měl u vstupu. Tak, to je asi z dotazu na vás zatím vše. Řádně to osvětlíme, trošku uděláme přepal. Tak to třikrát objedeme dokola a pak začneme rajtovat. Vypadá to na nějakou starou bramboru nebo něco, nebo nevím co to je. Ha, nevadí, není potřeba to vědět. Jinak palivo jsem řešil těma sudama, jak jsem minul ukazoval. Traktory mám víceméně doplněný, takže teďka nás bude čekat pouze to, než se dá něco sklizet. Pořídíme ze 2-3 kombajny. Ještě potřebuji pak přivést to seno, to bych dal rovnou ovcím z toho seníku. Nebo slamníku, nemám nic sláma bude, ale dal jsem tam seno. Navíc nemám vlastně slámu na podestýlku, takže ty zvířata by ještě museli chviličku počkat. Pšenici máme, takže jakmile by došlo ke sklizni, tak by se mohli dát, nebo seno, nemusel bych ho mít, měl bych jenom močku. Kucu i mrvu, musel bych to mít, už seno. Teď otázka zní, jestli to rozjet ty zvířata hned, nemám větší krmit, další otázka, můžu jenom ty ovce. Jo, ke kravám by musel dávat jenom seno.
nebo míchačku témerka pořídit a tím pádem by se mohli míchat kravám. Siláš tráši taky nemám vlastně, no je to takový komplikovaný, ty zvířata hned tak ze startu musel bych to všechno kupovat, anebo je krmit jenom sám. Hele, klidně mi napište, abyste to řešili vy. A jak to mám rozjet? Jo, nebráním se ničemu, víte, že to je série o vás pro vás. Takže asi tak, jo. Ale malinká vynechávka je úplně jedno, protože není to naše pole. Jo. Je důležité, že to bude skultivováno. Budeme chvilku jezdit zemíčku, potom dáme samozřejmě i pole zvenku, protože někdo má rád tady ten pohled z kabiny, kabiu. Ale někdo zase má rád, když ten stroj může vidět v akci. Tak zahloubíme a jedeme dál. Je to každýho názor, že jo, někdo vyloženě hraje jenom z vnitřních pohledů. Mě by to vyhovovalo víc, kdyby měl volant i hlavně. Navíc tenhle traktor má strašnou nevýhodu, nevidíš přes tu sedačku. To je šílený, jak je vysoká. Takže mě to moc nevyhovuje, nevyhovuje popravdě. Doufám, že si vzpomenu hned, jak to natočím dneska, tak vymažu ty plodiny z toho našeho sila. Ještě jsem je nevyužil, že jo, nic, takže tam se to nezměnilo. V prvních dvou, třech epizodách jsem ani si neuvědomil, že by něco mohl mít. To jsou spíš drobnosti. Hele, nerozjíždí to ty pneumatiky, nerozjíždí, to je divný. Mám povolení plodin a ničení plodin. Spíš je to možná, že to nefunguje pouze na moje plodiny, ne na cizí. Kdyby stačilo to přejezdit a nemusel bych kultivovat, ale dívej se na ten záběr. Kdybych chtěl, mohl jsem nechat jednoho jezdit nahoru a dolů jenom a já jsem mohl dělat obratě. Dělal by to o to rychleji, ale to už je víceméně jedno. Takže konečně vidíte něco, co není automatizováno po dlouhé, no, po delší době. Ale taky jsme toho už podělali strašně moc. Jak jste psali takovou dardu, senát, co jsem sklizel, nebo tráví, jste dlouho neviděli. No, já jsem taky dlouho opravdu sklizel až takové množství, že bych sklidil vlastně plus 250 tisíc, co je v seníku. Takže na rovinu to máme 870 tisíc, jo. Kdo nevěce, protože ještě jednu vlečku jsme odvezli tam, kam nemáme. A to je jako celkem hodně slušný množství. Jinak traktory nový nějaký budu pořizovat, ale až asi další sezónu, protože teďka mi to zatím stačí, jo. Byť v jedné chvíli říkám, že by se mi hodili další, v druhé chvíli si říkám, pak mi tam postávají a jsou to relativně velký peníze plně, jo. Takže jakmile budeme mít vydělaný a nakoupený vše, co bude potřeba, koupíme další stroje. Samozřejmě opět bych to řešil přes vás. Já si myslím, že třikrát obratě by mohli stačit, ne? Máte pravdu, stačí. No, jde to hezky, máme hotovo, už kus. A to teprve jsme začali. Je to malý pole, vybral jsem ho schválně, říkám tak, aby jsme se tady na něco podívali. A nemusel být, protože než bych to zautomatizoval, pak bych jsem potřeboval dva stroje udělat, tak tady to budu mít hotový, dá se říct. Jo, to políčko. Takový jarmilkovo políčko. Kdo ví, kdo zná, tak ví. Jarmilku, nespěchej. Otázka zní, jak budeme jezdit. A
Asi bych to vzal od tamté hrany dolů. A bude pořešeno. Tak, dobrá. Nemusel bych to zvedat, ale trošičku si pomůžem. Tady tím směrem. Mám na plou GPS, jak vidíte. Nemám, dělám si srandu. Nepoužívám. Ale snažím se nějak rovně. Jo, dívě se, nádhera. Dá se říct, že nádhera. Krásná stída nádheru. Jak jsou by zase ty řádky? Takhle nebo takhle? Jo. No, možná by to sneslo ještě jedný obratě. Se na to dívám. Paráda. Paráda. Hele, 46%. 46% a to jsme si ještě i nevykládali, jak jste se měli. Ani nebudem. Nevadí, takže tak. Začali jsme 6 hodin, za 11 minut máme 50% hotový. Za mě plně nádhera. Tam mi to trošku ulitlo, ale to se nedá nic dělat. Pokračujem. Tak, jinak co vás víc baví? Pohled takhle z traktora? Nebo když ten stroj vidíte? Mě víc baví jezdit jako takhle, reálně. I ten stroj se mi líp ovládá, ale s některýma věcma to prostě nejde, jo. Když prostě na to nevidíš, nebo nevidíš, co děláš, tak musí se využívat ten venkovní pohled. A jak říkám, a to zase kouzlo jiný, pro někoho jinýho. A jedem. Až úplně nádherně jsem si najel, jo, to překrývání. Jsem to celý rozdrbal. Ne, dobrý to. Tak, plně 100% efektivita naší strany. Já si mi škrká myška, já to něco nalepím ze spodku. Je to takový příjemný, nevím, jestli to jde slyšet v videu. Jestli tam někdo slyšel, dejte mi vědět. Jinak doufám, že zvuky se zlepšily v těch hrách. Když jsem měl ten problém s tím updatem nahrávací programu, tak už se to snad spravilo, už jsem to snad vychytal, pokud ne, tak to ještě upravíme a příště by to snad mělo být tím pádem 600%. Takže pište, pište, i klidně dopisy, e-mail máte v popisku videa. No, tak tady vás se vyvinul, pak z druhé strany jsem to možná měl blíž než kličkovat, jak zajac. Si doděláme pak tam tu stranu.
Jo, doděláme tam ten kousíček. Tak asi chceme chviličku pole zvenku. A jak už jedu zvenku, tak už ani nejdu rovně. Hele, vezmu to i tady. Už tam jedna jíždím. Kontrola 63%, nádhera, nádhera, to bude. Je to sice 10 000, ale už i penízky potřebujeme nějaký získávat. Hodně jsme utráceli, měli jsme 51 milionů nebo kolik, že jo, když si to vezme na začátku. A nemáme ještě nic. Nic, co by nám vydělávalo pořádně. Kombajny nemáme, zvířata nemáme. Takže musíme začít nějak vydělávat, což je tahle možnost. Myslím, že to není nic proti ničemu, když to vezmu zase takhle po obratí, jakoby kultivovaný to bude. Potřebujeme efektivně využít tenhle stroj a palivo. To mi asi nevinte, nevinte. Ale jo, ale jo. Je to těsný, ale vychází to. No, jdeme popojedem, ať to zvednu, ať se někam dostanem. Děláme tuhle slzu. Měli bychom mít nějakých 70% určitě. Krása. Tyjo, kdyby to tak vždycky šlo tak hezky, jak to jde dneska, tak by byl spokojený jako malá želva. Tady ta louka je taky pěkná, čeče. Jako louky, teď jsme to řešili s Jarinem. Louky je nejlepší možná hra v 25, ta alpská mapa. Jo, kde se můžete vyloženě vyřádit, ty louky jsou tam ve svahu. Rozvířat ta trávu a takový, to si myslím, že tam to má význam velký. Ale my jsme nikdy nedělali, že bychom se tak jako věnovali až jako vyloženě trávě, sečení, tomu bioplinka, tomu zvířata. A plodiny jen tak okrajově, což bych tady taky chtěl, aby jsme plodiny prostě měli jen tak občas na seno, aby jsme měli maslámu, pšenicu, něco na prodej, ale ne jakoby hlavní zdroj příjmu. Hlavní zdroj příjmu by měl mít nějaký zvířata, prodej benzinu, bioplyn, bioplynka a případně napadlo prostě výroba těch herbicidů, hnojiv a tady toho. Jestli to i prodávat, nebo jestli to využívat právě na brigády a takhle, to už by byla jenom na domluvě. A tož tak, a tož tak. No pojďme ještě chvilku zevnitř to dát.
Ale já to najdu sudma. A pak dodělám zase jenom ten cípek. Jaj, jde to dobře. Myslím si, že za chvilku nám to odklikne, že máme hotovo. Je takový divoký. Ale povedlo se. Ani to nevidím. Jo, dobrý to je. Dobrý to je, teď už to vidím. Brzo jsem zatočil. Problémy jsem si nadělal. Musel jsem si přicofnout. A jedem. Jo. Tady se dobře jezdí, mám podle čeho jezdit. Horší, když děláš, tu je něco, kde se nemůžeš orientovat podle nějakých věcí, pak je ten pohled zvenku lepší kvůli tomu, že nepřejíždíš, nepřekrýváš zbytečně moc, anebo zase nevynecháváš. Mohl jsem tohle jezdit dokola a já bych se toho zbavil, já chci zbavit tady tu blížku. Když mohl jsem to jít nahoru, pak udělat tu slzu tady, ale dala bych se vyřešit mnoha způsoby. Jestli to na mě vycvinkne, že jsem to udělal, nebo jenom to zasvítí. Protože jak já se soustředím na jízdu, tak se nesoustředím, jestli mi to píše, máte splněno, nebo nemáte. Vlastně hotovo. Tyjo, pole jak letiště. Ještě mu to přerovnám. Po zimě. No a věřím, že jak pojedeme nahoru, už to vlikne, možná i dřív, ale já to asi dodělám. Ale když už jsme tu, tak to dodělíme komplet. A jak říkám, pro příště máte pár úkolů ode mě. Poslat nějaký ten stroj, auto s rukou, plus přípravek na zvedání. Za druhé máte úkol mi poslat, aby ten dopravník na doplňování osiva. V případě se říká, že to budu řešit normálně na plaťáku a budu to jakoby si odebírat z plaťáku, což je taky varianta. Ale to on neumí asi doplnit přes R-ko jakoby. Takže lepší je ten nasypání. No a jak teda ty zvířata rozjezdí? Začneme jenom ovcema zatím a zvířata necháme, až budeme mít nějaký krmení zakázka dokončena na poli. Jde se, my to dojedeme. A jestli krávy nebo prasata. Nemůžeme rozjezdit hned všechno najednou. Byl by v tom strašný guláš. Byť jedno by bylo dobrý na mrvu, jedno na močku, že? Krávy na to, prasata na to, beru. Ale prasata, problém, kuřice nebo brambory, nemám ani jedno, jo? A tím pádem kuřice by nemohla jít na siláž.
Tak. Ale dáme si to ještě takhle zvenku na chvíli. Dívej se, jak se mi to povedlo. Kdybych najel... Normálně, tak už... Dáme na jeden záběr, což udělám. A máme hotovo pro dnešek. Nějaký many přibyly. Dneska jsem měl štěstí, že oba dva, jak na jedné straně, tak na tady, jsem schopný to dodělat jedním záběrem, no, tak tady ne, ale zbyde fakt jenom kousíček, dole. A ten doděláme takhle. Tak jo, hele. Já bych ho mohl teďka přes autodrive poslat, ale nemůžu, a vy víte proč, protože tady autodrive ještě nemám nastaven, takže si to zavezu na družstvo. Podíváme se, jak to tady vypadá, no tady je to pěkný, hej, fakt to vypadá pěkně tam a pak je to za zeleně. Jo, bacha, tady není nájezd na hlavní, je až tady. To je dobré, to je dobré. Vůbec nevidím. Mohl se tady dát ten v tom předklánění přes ten shift, ten mod, aby se mohl předklonit, nevím jak se jmenuje, a mod na 180 stupňů otočení. Ale máte plnou kolů, pište, posílejte, všecko jednou bude. Jo, to je bordel, já jsem si říkal, co tam je za nějaký znak, no tak to není znak obce, a nebo je to značka obce. Ale tady má se dostanu jenom na zadní bránu, předpokládám. A ani to ne. Dobrá, takže pro dnešek to vše. Já díky za sledování, díky samozřejmě za rady v komentářích nebo na Discordu. Snad si bylo, napište, ohodnoťte a příště zase. Tady u předsedy v pohraničí. Let's.